taneční soutěže, která se konala v místním kulturním středisku, se zúčastnilo přes 40 tanečních párů. Těší mě, že sem přijelo spoustu zajímavých párů nejen z Klatov a okolí, ale i z větší vzdálenosti. Tím, že páry k nám přijíždějí pravidelně každý rok, tato soutěž se stává opravdu tradicí a věřím tomu, že i do budoucna k nám budou přijíždět další a další. Chtěla bych zároveň poděkovat celému realizačnímu týmu této soutěže za výbornou přípravu. Já zase stejně jako v loni vám všem budu držet palce bez rozdílu. Vy víte, že to jinak neumím. A teď předávám slovo panu místostarostovi inženýru Křížovi. Dobrý den, dámy a pánové. Město Klatov je samozřejmě rádo, že může hostit takto významnou soutěž. Tak dámy a pánové, jak jsem říkal, začínáme soutěží registrovanou v kategorii Junior 2D Standard. Jsme rádi, že se tato akce koná právě v Klatovech a dnes bylo pro mě skutečně potěšení vidět zvláště ty nejmenší, že opravdu tolik malých dětí se věnuje právě tanci a uměli to opravdu skvěle, takže doufám, že se nám tady budou objevovat každý rok. Byli tady třeba zástupci z Chebu, se kterými jsem mluvil a říkali, že sem jezdí každý rok, takže budeme rádi, když tomu bude skutečně tak vždy. Soutěž je dvojího druhu, jedna je postupová pro taneční páry registrované v ČSTS a druhá soutěž je pro neregistrované taneční páry, takzvaná pohárová. Tady této soutěže dnes se přijelo zúčastnit spousta tanečních párů z různých měst. Samozřejmě jsou tady naše místní páry z Klatov, potom ze Sušice, z Chebu, z Mariánských Lázní, z Plzně, ze Starého Plzence. Taneční páry soutěží ve standardních a v latinskoamerických tancích, ve standardních tancích. To je vals, valčík u postupových soutěží, tango a quickstep. V latinskoamerických tancích je to samba, cha-cha, rumba a jive. A u neregistrovaných tanečních párů navíc i česká polka. Nejmladšímu tanečnímu páru, který tady na klatovské soutěži máme, je 7 let. Zajímavostí této soutěže je, že v neregistrovaných tanečních párech máme i dospělé taneční páry. Máme tam kategorie jednak začínající po tanečních, kdybychom to tak nazvali, potom pokročilé taneční páry a pro nás nejoblíbenější je kategorie 100+, kde máme tanečníky nad 50 let.